Ahoj přátelé, tady je Albi. Ahoj, tady Nany. A vítáme vás u hry 7 Days to Die a vyzkoušíme si multiplayer. Založili jsme nový svět, zkusíme to úplně od začátku, jak nám to půjde, tak se k sobě vydáme. A já jsem tady na jihu, Nany vidíte tady na severu nade mnou, takže jako první se nějak spojíme a cestou budeme plnit ty questy a pak uvidíme, až co dál, až se najdeme. No, asi když budeme od sebe daleko. No právě no, jestli jsi nějakýmu blíž. Ježíš, sestřička, servus. A co potřebuji, kláp vyrobit, dobrý. Už se budu moc bránit. No, mám sekiru zatím, už mám taky vyrobit. Já no, a ty potřebuji ty šípy a ty tady nikde nevidím, no. Je, ona už je po mně, to je mrcha. Nech mě, já tady kácím strom. Já pokácím přímo raní. Tady běhá těch zombíků, člověče, kolem mě. Dělej, spadni přímo raní, jestli to ještě funguje. Dřív normálně si kácela strom a spadla na to zombíka, jako to zabilo. Jo, tak se to povedlo, jel se. Jo, je mrtvá. Dobrý. To nevím, vidíš. Jo, no máš, jako by tím stěnit, ani pokácí strom a spadne na něj, tak to zabije. Teď ti to zabilo, protože to povedlo. Dobrá, tak už jsou jediný baráky potom, jo. Natáčíš to teda jako všechno? Jo, já to nechám furt zaplý, poběžím a pak z toho něco vystříhám, jo. To nejlepší. Ty nejlepší momenty. První smrt a tak. Potom až budeme hledat ten barák, tak to třeba taky natáčej, když budeme někam chtít jakoby. Jo, já to jako by to. To bylo takový drobec s příběhem, aby to nebylo, přišli jsme a už... a už jsme tady, jasný, jasný. Ty jo, já myslím, že přede mnou vidím, ty on to ve spáleným, ne? Tam vidí nějaký jiný biom, ty jo. Nebo těsně u toho trade začíná spálený biom, bych řekl. No, tak to je dobrý, no. Nebo nějaký jiný biom, asi vidím tam jiný stromy v dálce. Jo, hele, tak já už jsem u tradera, a no jasně no. A ono za ním začíná spálený biom. Tady je kukuřice a prasata vedle něj. No jo, spálený ty vole, a přímo vedle něj. Tak já jsem u něj. A jeseš, nevidím tě. A, jo, tam 600 metrů vidím. Už běžím. Ty přiběhneš asi tu, jak já tě přivítám, ať má tebe hezký záběr. No jo, ježiš, tady to je pěkný ten biom. Ten spálený. Já už jsem, tak je to dobrý. Jo, aha, tady není cesta, to je jenom k garáži, tak to jo. Jedno vejce. Ta-da-da, tak jsem tady, no dobře. Kašek, tady teda vypadá to město, když se vidím na mapu, no, jako je po co velký, jo. No a tady hned kousek za mnou je další město. Přicím jo a tady vidím, to asi bude tohle hlavní tady, co vidím, no, že tam pojede. Ježíš, on už je 11, opravdu. To nějak rychle letí ten čas, dá se tam opravdu 120. Snad jo. Snad to tak mrkla, myslím, že jo. A jo, to by asi jako... Přehodit. Jo, to, ale by to jako odpovídalo ten časek. Já se ještě něco nazbírám, nějaký suroviny zatím. Jo, aha, tady ne. Tady jsem u tradera. Jo, tam ne, no. Nějaký hnízdečko, kdyby tady bylo nic. Nějaký... Když jsem zvykla, aby mi docházela ta mana takhle rychle. Mana. Energie. Mana. Tak já si rozrubu ještě kámen jeden. A hnízdo. Bych tě měl vidět skoro. No už tady skoro jsem. Ty jdeš... Hnízda, tak ty jdeš... Zbíravý. Jo, jo, ty jdeš kolem toho spálení, ale už asi... Já nevím. Jo, tam je spálený, jo. Napravo, no i však ten vede přesně k tomu tradeovi podálně, když půjdeš, ten se takovát mění. Vyhlížím, vyhlížím. Tady sbírám. 200 metrů, a to budeš tam v tom lesíčku ještě. Uvidím určitě. Já lesa, no. Už běžím. Je to tam nějaký chrám, je zombík. Ale by ho mě nevidí zatím. To mě tady něco ohrožuje. Když to není medvěd, nebo tak, tak je to v pohodě. Je, se tam rozbila sekýrka už. Nech mě, jdeš pryč. No, tak asi nepůjdeš. Já už jsem dostal ránu první. Ale dobrý, žiju. Já jsem si dal to. Bodík, ale už tě vidím asi. Jo, už tam vidím pohyb nějaký za stromem. Já už tě vidím. Tady poskakuju. Jo, už tě vidím. Ahoj, Dani, už tě vidím. Ahoj, čau.
Ježíš, co máš za vlasy? No tak jsme se Dohrál. sešli. Čus, tak tady je ten trader. Jo, někde, tamhle. Tak jdem k němu. Jo. Pro budíky je, že nějaký bejda tady. Nech mi pej. Aby. Já to mele moc neumím. Tak vytáhni luk. To je pravda, no. Co mohla vytáhnout luk. Já se bude se, co funguje. Jo, Chemická ne... to tady. Hele, to je ten samej, co byl tam u mě. Chemická Ten je stejný nefunguje. rozložení těch. No jsou asi 4 nebo 5 druhů, no. A nic, workbench taky nefunguje. A našel jsem Tady dvojkou, je. mám dvojkou lopatu kamenou, když tak aspoň už Nějaký cement. Teda cement. Ten druhý. No tady hele, ta funguje, počka. Jo. Když bychom potřebovali. Počkej, abych si asi označím na mapě rovnou. Počkej, zkusím dát to sdílen, aby se viděl, že třeba taky, jestli jim ukáže. Jak to Jako funguje. sdílenou co? No, ten bot, to trader, myslím. Jo, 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 Akorát jo, jak jo. se dělá trader, tak je to mám označenýho. A mám to dát, jo, tady ty lidičky, jo, share endpoint, já už to vidím. Allies nebo everyone, tak Allies, ať to vidí, tak. Tak já vidím, no. Vidím, že je tady označený. Tak dobře, jak už vím, jak se to označuje. Tu jsi vevnitř? Já Vypadá jsem to, že jo. uvnitř. Koho tady máme? Nazdar. Nazdar, Co Jen. se tam nevidím na kompasu, bych měla vidět do... Dal jsi tam domeček, nebo co jsi tam dal na toho tradera? Když to označil. A čeká se podívám. Do No, mapy. takový domeček, no, tam je ta ikonka. Já ho taky jako nevidím na kompasu, protože asi stojíme u něj přímo, Počkej, víš. počkej, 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 já si ho musím asi taky aktualizovat, víš. Ty musíš tam dole to shared waypoints, tak musíš jakoby označit a tu vlaječku. Jakoby, aby tě ho savelo. Tu vlaječku nalevo. Když jsi na mapě. Jo, už. Jo, už ho tam mám, Dobrý. výborně. Jo. Tak mluvíš s ní, nebo ne? Ne, zatím ne, já ti dám přednost. Dámy mají přednost. Takže počkej. No to vypadáš ale Jo. sexy v těch žlutých vlasech teda. Jo, ježišmarja. A co nic, tak já nemám, mám vzít nějaký úkol? Jo, tak můžeme hnedka něco děláme ze začátku. Ne, počkej, to není to, to je, jakože dostaneme odměnu za ten tvůj vlastně tohle. Tak jdem tam rovnou. Aha. Jo, tady, na druhé straně je. No, vidíš. Ho vidím, já ho nemám, mě nesvítí žlutě, mě svítí bíle. No mě taky právě, protože je, není jakoby Tam jak, slepice. není Sedí na aktivní. vejcích, už se zvedla. Jo, pěkně. Sem. Dej jí mrše. Škoda, že se tady nedají ty slepice pěstovat, vět. To by byly vejce, ne? No to Zase. ještě třeba dojde taky. Vymyslej. Nikdo. Tak jdem. Máš pěkný šáteček, vypadáš jak Já vím. nějaká bab... Nejde. Musíš se skrčit. Já musím se skrýt. Vypadáš jak nějaká babka. V tom šátku. Je, to jsou pohyby. To vypadá, jako si chtěla ten záchod si sednout, tak skrčit, no voděj. Up, už jako vyskočil, pak se proskrčit, no. Tak počkej, tak vyskočit a skrčit Krčit. a jít. Nejde to. Nějaký back. Okay. Tak pojď. Tak To. jsi asi od 100, no. Ne, tak já jsem vylezla na záchod, teď už to půjde. No nejde to furt, čověče. No, tak já si to tady vysekám. No, bych se udělal cestičku, už tam se vejdeš, ne, tak tlustá sad nejsi. Já Tam bych to měl projde. tady, to stejně potřebuju. Ježíš, proč, co se někdy děje? Tak, dobrý. Asi nahoře. Ty vole, tam řádí, nebo to bude venku, vlastně tam byl nějaký. No, teď jsem podřepu furt. Tady už nic není. Kdyby Ale... mohly být kosti, ne? Ty vole, Jo? pes!
Tady máš, ty vás jsem vůbec neviděl, ty jsem se otočil a to ustál pes, ty vás. Já tady řezala do toho, že si tam budou kosti, že si uděláme nůž. A jo, to mě napadlo. Říká to nějaký zavřený podezřele. A tak já mám 6 kostí, ještě tak na nůž, tak já se vyrobím. Hele, tady je odměna. Ježíš, rupe okolo, řekla blbě. Já taky nevím, já jdu za vykřičníkem. Tak jsem tady. Ježíš, tady běží ten. Jak je uteču? Ne, nech mi bejt. Jo, nebo chci zabít? Já jsem tě šel ochraňovat. Jo, aha. Tak můžeš dorazit. Ty seš ta, když jste říkal, seš ta ochránkyně ohně, nebo jak to bylo, já jsem ten lovec. Šup, mám, tak dobrý, mám bod, když tak. Ženy hlídají oheň a muži loví. Když vejkají kožešiny u toho ohně. No, tohle kdybys řekla, vidí feministky deli, počkej. To. No tak dej to, a ty máš bory nějaký den, nebo ne? Že bys dala to vaření, že bys mohla dělat pak ty míchaný vajíčka, nějaký ty čaje a tak. Vaření, tak počkej, vaření to je v... Kde? Jo, Masterchef, tady jde. Masterchef. Já se pojádám nahoru zatím, tam je ten pták někde určitě. Ještě mám dva body, já to nechci zbytečně házet nikam, kam to ještě mám dát? Vyber si podle tvého stylu. To engineering budeš dělat teda ty, jo? Jo, tam mám už cpu, jsme měli i lepší odměny a tak. Tady ten pták vlastně, já vím, počkej, za něj připravím a teď, ty šmejde, já jsem to věděl. Zase se mi zase točí hlava. Potřebuju tyhle. Tam je nahoře back, já tam plně lezu a přepadně tady ten fogl. Tak jsem se jmenuje lek. Nahoře, ty jsi nahoru jdeš, jo? Co rozhodí? Au, no je tam baťoch nějaký nebo něco nahoře. Čuju, a ta výška. Ale oni se rozhlídni to. Ale dobrý, ty vole, jo, jsem o tom, že ty vole, teď spadnu dolů. Tak, ale je tady baťoch a je v něm, no ty vole, jedna prázdná plechovka, jedna voda, no. Dobrý. Káš, uvidím tě odsáď, kde se ještě tamhle. Tady už na mě zase sičí něco. Ne, rozhlídni se to. Rozhlížím. Vždycky na biomy. Mařenko, Jiníček nic nevidí, vidím všeho zelený biom akorát tak. Jo? Okolo nás, nějak fakt nic moc dál. Když se spálenej musíš vidět, ne? No, tu já nevím, jestli tady je vůbec, ty očkej, jde tady. Tam někde měl být, no ani ho skoro nevidím, ty vado. Už jako jim mrzem u socá to, takže. To tam je teda spálený, no akorát nějak fakt vidím zelený všude. Ještě uvidím nějakou něco zajímavého. No, všude jsem jí baráky. Jsi vygeneroval takový obrsvět. To je dobře. Jo, tam vidím rychlý občerstvení, tam vidím motel. Máme nějaký krás. Ještě tady něco vylutit, teď to. Jo, já jdu dolů. Doufám, že nespadnu teda. Ty krása, to je výška. Nějaký jídlo a pití a prášky. A to je výška. No mě nespadně, já jsem vezla dolů a spadla jsem, bylo to. Já ne, já jsem zkušený voják. Uaaa! Dal si to tam, jo, aby si nemohl kamarády jako střílet. Ranit. Zaklik to, jo? Jo, v tom nastavení myslíš. Mm. To člověče nevím, to se ani nekoukal. Aby jsem ti potom jednu nevdala mezi uči a... Než vyhla, tak se dole. Baťohu byl fakt jedna voda, ty ve. No, tak jdeme tadyhle kam. Dobře no, tak já jdu zase dovnitř. Měli než začneš běhat, ty šmejde. Tak, tuhej. Skoda. Prásko, prázdno. Zvíval, ale bajkr, tak jdem domů. Jo, ono se musí proskočit, já tady proč nemůžu být. Jo, jdeme domů. Počkej, ale jdeš někam jinam, ne? Ne, tady ne. Ne. Jo, tady. Z druhé strany, já jsem šel tady toho týpka tady umravnit. Teď neví kudák. Já zase toho staviru, tyhle. Ti mám dost, ale. Dobrý. No a teď jsem no, krvácím jsem... a nemám... Já umřu, já jsem mrtvá. A?
Tak ne, tak to mě to nahodil bandič. No, já jsem ho neměla už. Ty vole. Pytle. A nech mě, stůj do pytle. Ty pičo, wow. Sakra. Nech to, nerozbíjí to. Ty vole, si na mě uskočej. Dobrý den. Sakra. No, jsem tu. Dobrý, já jsem tady zrovna, tyva. Tady nás přišla návštěva. Jo. No, tak jsem otrávený trošku, tak je tady mám tu. No, nám jenom rozbili už kus toho. Když tam byl spider, tak jsem šel zabít, tam se objevili další čtyři, tyva, začali hodit, tyva. Tak se tady prchal, no, a mám antibiotika, no, asi tady nemám žádný. No, nemáme. A vitamíny, taky nejsou, nevadí, to odejde samo. Co nejlíp hraje s tím. Je tam jeden bod, teďko. A ještě mám jeden. Ty vole. Nějaký krkanec vedle mě jsem zaslech, no jo, tady je tlustěch. Ta pytla, takhle ne. Ježíš, já vlastně mám tu únavu, ty vole, nemůžu moc bojovat. Tak to sem pošli, já střelím tady přes hradbu. No. Ježiš, já mě preskočím, aha. A máš to, dětku. Já musím proskočit tou díl, ale tady hořel ještě ten, ty vole. Ostatej drát, jo. Ještě někam jdeš? No, ale tady ten strom jsme tady vadí ve výhledu. Je, moment, moment, vydrž. Držím. Tady nahoru mám vylíst? No, po žebříku, no. A budeš muset ještě skákat, jo, tady s tím vždycky bojuju, ty vole, tady s tím skokem. To je dobrý, ten půjdeš po té straně, tady jdi po té straně vedle těch roul. Dobrý, já to zvládnu. A tak ne. Tady jde po té straně, vedle těch roulů, já vidím. Tak nezvládnu další, další. No a tady se jednou vlastně v 17, no já jsem tyhle stál nějak tady nahoře mezi těma minama, tyhle byl tady policej, fusnul po mně, odpal ty miny, víte, takže jsem končil. Mě úplně naštvalo. Bacha ze zhora někde spadne určitě za chvíli. Jo, už ho vidím. Jo, to vidím. Jenom jedno, jenom jeden na něj nebo ho mám všichni. Tak ty, háje ty. Samý péra, žádný vejce. No, kolik jsem jich našel, mám tři vajíčka, no, zatím. To bude tamhle ten, jo, barák, to vypadá. Tak pá, že to bude tamhle ten, no.
Hele, tady ten barák s tím, podívej se na zaj, ty ten by nebyl špatný, tu ten barák, jak tady jde ta krasavice, nebo ten No, krasavec. ten za ním myslíš? No, Ten má hradbu. tam je ten quest právě, asi bych řekl. Přímo. To vypadá. Dobrá, že jo, nechci splejtovat nábojema. Dobrý. No jo, je tam quest. Ale tady ten barák, tu ten, hele, ten s tou hradbou. No lidi, jo, tam je právě ten quest zrovna. Ale ten je dobrý, ten barák, co říkáš? Tak jako můžeme, když už tady vymlátíme a to vypadá jak moderně. Ale máš tady i garáž. Když se to opraví a má to hradbu, má to zeď. No, jako nepáš špatně, no. Mohli bychom, tady mohly být nějaký návody ve školce. Vedle. A máme to tady vlastně blízko všude. Tomu traderovi taky to není daleko. Okay. Tak jdeme na ten druhý úkol. Ok, počkej. Já už jsem chtěl koukat, že bych něco vyházal do bajky, a jenom nemám, ty. To je vlastně na začátku. Já taky. Počkej, ale ten je tam někde, ten tvůj, že jo, tam tím směrem vidím. Jo, tím směrem, no. Krajidlo nemáme, to je boj, to. Chtěl by to zvíře nějaký zabít, já nevidím, nějaký jelena nikde. No, jako chtěl. Ale, a počkej, já ji zabil. Konzervičku by to chtělo. Ty mrcho. To vidíš, že tka nějaký maso. Maso asi kolik, 10 kousků, nebo kolik to bude? No, 10. Ale si sněz ty, ať máš želá. Či možná něco ne. Hele, mám další, když tak už potom. Řekni, až to bude zlý. Hele, mám kafe, nějakou vodu dobrou. Co ty tady děláš? Fuj, se salak. Tady si nechal skřínka, tě musím kontrolovat. Hele, konzervu jsem našla, šum. No, víš. Tak to já hned jdu sníst. Tady popelnici, nějaký olovo. Je, hele, tady asi odměna už, konec, to vypadá. Vypiju. Ale tady je hromádek a krabic s jídlem, tady určitě něco najdeš. No, ale vidíš, mám další plechovku, co tady? No, a ještě asi budu potřebovat, protože jsem byla úplně to. Protože mi to tady... No, tyhle další plechovky, tady je velká hromada. Ano, tam je zrovna skvělý maso. Hned nějakou dej, prosím. Jo, to tady já ti naházím na zem. Ano, počkej, já to mám tady o nebo tady o té krabice třeba. To se ani ale nevejde, jako já to ani vybírat nebudu. A tak tady máš takhle to. Tady máš tři, já si taky nechám tři. Tři krabici. Jo, v krabici, jo? Jo. Jo. Tak já to hned sežeru. No, musí taky, ale tady už je zase jenom prázdný všechno. A když tak ještě jednu bramboru, kdybys to chtěl nějak, ještě nějakou delikatesu na závěr. Tak mám jednu bramboru. Nechci bramboru. No, dobrý, tak mám nevím kolik, tak... Ani ne, půlku jsem nasycený, no. No, mě to zatím ještě jí, ale tak ještě nejsem ani v půlce. Jsme si neoznačili ten barák. Který jsme chtěli to... Osídlit, a jo. A víš, kde to bylo? Aho. Tady někde, ne? Tady jeden z těch tří nahoře bych řekl, tady ten to byl určitě. Jo, tady je ta garáž taková. Jo, já to jako poznám tady. Bylo to na konci, no. Já tě nevidím. Vzal. Nemeček, tak. Ty už si to označil? Ty víš, to je tu ten? Ne. Ne, tady ten, počkej, zkusím dát jako... Knílý maso, co dá taky sežrat? Měl bys to vědět na mapě, který by to měl být ten barák. Doufám, si to myslím dobře. No, vidím svoji postel, tradera vidím, tebe vidím, co tady ploužíš. Nevidím, počkej, tak já to možná budu muset přijmout. Tam zádu za tebou. Jo, do meče. Aha, na jakou kompravou stranu, tam. Uložit orientační bod. Už to mám. Do meček. Že mi to tam nečetlo, tadyhle. Pravo někde, jo. Víš, že to byl on, jo. Už se tak plazíš. Já jdu normálně. Já jsem přetížený totiž.
Já taky. 10 kousků navrch. No já jas. To je tu ten domeček, jo? Myslím, že to byl, v tom nebyl on. Ne, počkej, to není ono. Ne, to není ono, ale bylo to počkej, tady. Kde jsme? Já jsem úplně zmatený, kde jsme teď? Tadyhle, za ním je to. Hele, tadyhle vpravo. Jo, tady ten zatím. Tady ten je označený, nebo ten není označený. No nevím. Já bych řekl, že opravdu je označený ten vzadu až. Jo, tak jo, tak jestli jo, tak jo. Jestli jo, tak jo. Označil to tu zřícení z garáží. No, jo, tak jestli. Na tom by se dobře dělalo taky. Počkej, proč jdeme sama No, jdeme za mou traderovi. Já udělám ty velký bedny na ty věci. Tam si teda pojeme. Musíme mít hlavně hodně toho. My máme, jo, sekirou to můžeme dělat. Nepotřebuje kladívko vlastně. Vy. A potřebuješ hřebíky, myslím, na ty krabice na velký. Ty mám nějaký, ty jsem si... Dobrý. Deset jich mám tady u sebe a nějaký jsou vevnitř. Já jsem taky nějaký měl, jsou se skreplý, já vím. Ježíš, proč to skrepuješ? Nevím, zvyk. Čekaj, mám bod. Hele, já mám dva body, ale to, když předpáč řekl, že si naučím teď teda, když tudím intelektem, co, tu forčku. No, jestli ti to, tak... Že bych se mohl naučit, a mohli jsme pak něco dělat, že jsem musel už těžit železo a tak. Někde schánět. Králíku, ty máš štěstí, že nemám náboje jinak. Tak králíku, ty máš štěstí, že nemůžu běhat. Já zkusím ho lukem třeba. Je, počkej, ty se chceš do toho, ale ty musíš organou. A jestli... Ježišmarja, tak tady... Tady mě to trefilo do zadku teď. Kde je tady? Ho nezabíješ, asi ne. On je v lůžku. Už je mrtvej, odsadí zase k vrohu. Tak, aspoň nějaký maso. Ej, jsem lovec, jsem muž. Máme maso. Ženo, kde seš? Ženo, připrav oheň. Rozdělej oheň. A... Táhnu do jeskyně mamuta. No teď jaký běžíš jak připosraná. Když to teď tak vidím. Jsi taky přetížená, viď? Taky no, jdeš 14 navrch. Že jak to, někde se musíme ubytovat, to je jasný, že? No ale kroutíš u toho svůdně zadkem teda. Jo, no. Těch travnatých kalhotek, jsi velice sexy. Chci musím pořídit tu sukni nějakou. Ježišmarja, už nemůžu. Ty než jak já jsem musel dobít stamiru zase. Já tam dělat nějakou tu bednu zatím teda. Už běžíme. Co dělají ty bedny? Nebo vlastně i framey musím udělat. Tady ještě nasekám nějaký dřevo. No, tady ten domeček mám označený jako domeček. Tak je to ten správný, jo, paní mámo? Jo, je to ono, mám táto. Hele, to má i nějaký tyhle terasu, co to je, verandu? Mm-hmm. Právě u té verandy je to... To je luxus. Jenom, že my budeme mít všecko dřevěný, my nemáme ani kostky. A ty tady se ale všude válí, ty dlažební kostky. Tak, aby jsme to vylepšili na to. Pojď na ten kámen. Jo, cobblestone myslíš. No. Já jsem úplně přeješ nějaký kostky teď. No, jo, jo, jasně, jo, to je překlad, jako by chápu. Já to znamená jako cobblestone. Tak se chvíli převejšel. No tak hele, asi muset rozmátit nějaký dveře, nebo ať tam lezem furt tou děurou. No, to musíme ty dveře. Nebo v okno, aspoň třeba zatím. Já tady chci zadělat díru do toho. Tak já rozmátím tady ty vstupní prostě. Uděláme tam jiný. Já zadělám teda tu díru do toho sklepa, jo. Máš úplně panickou tyhle fobby z těch děr. Jo, klidně, zadělej. Ale tady jsou cobblestone. To by teda stačilo vlastně tam zbourat jenom ten žebřík, ne? Tam by pak už nevlezli na nás. A maximálně by se nějak podkopávali pod náma, no. A nějaký jsme už natěžili, máme tam v té česce nějaký taky. I cement. Ne, dobrý, já ti mě nevidí ještě asi. Už asi jo, už to slyším. No jo, už je za mnou. Já jdu k tobě. Dobrý, pohoda. No, teda aspoň zabiju než 50. A už je mrtvý. Jo. A kde tady někdo je? Už to zase neslyším. To bude určitě vedle v té školce tam. No tady, že bych tam bouchali ve školce do zdi. Tak znáš děti tyhle, co dělají za randál.
No to jo, to znám, tady máme školku naproti. No víš. No obejdu barák, zvenku, jestli netluče někdo. Kominíček. Ne, bubeníček, bubeníček vlastně. Ček, bubeníček. Co? Haleho, tady jsou! Dva dokonce, no mi nám tady děti teď dělat jdu do zdi. Tak bacha, začnou běhat za minutu. No tak počkej. Já tady odprásknu. Já jsem už jenom 250 metrů od tebe. No co, já neodprásknu asi. Je! Yeah! A už běžej. Nějaký divoký. Dal jsi tam tu bedroll, ještě asi dáví. To mě zabila. Ježišmarja, zombík mě asi vidí, ne? Dobrý, neuvidí, možná. Jsem furt přetížená, jsem si to ještě nevyndala. Toho. Já půjdu takhle nějak po okraji, by mě neviděl, co, ideálně. A ty vole, těch je za mnou. Ne, tam stojí. Ježišmarja, já ti ani nepomůžu, protože jsem úplně totálně... Já ti běžím naproti, já jsem úplně totálně přetížená. Dobrý, pohoda zatím. Zatím nikdo nevidí v té tmě. A tam ten plus těch možná mě uvidí pak. Už jenom 130 metrů a... Ježišmarja, tady jde. Já budu se vytáhnout tyhle. Tej vol, tam něco běží, někdo uslyším. Nebo to bylo u tebe. To bylo u mě, jsem mu tady nějakou On už dáky po mě, tyž mi jde, tak pojď. 117 metrů. Zrovna ten plus těch, jau. Nevím, z který strany běžíš, teda jestli běžíš z druhé strany baráku, nebo... Ty běžíš zrovna z druhé strany, to mi ani neříkej. Ty vole, fuj. Dobrý, je mrtvej. Ale vlastně pochroumal. No ale, jako já tě tady... Ale mám další body, paráda, už mám tři, aspoň za to. Dobrý, já už jsem tady, já už vidím náš domeček, pohoda, už tady nikdo není. Cestou a da-da-da-da. Jsme doma. Hele, ale se na druhou stranu, já bych třeba jako takovou velkou zónu, ale nějakou díru tady nechal, že jsem udělal jakoby nějaký důl, třeba něco. To jo, tady, nech, jak je ten žebřík, tak tady uděláme jedno bokínko, tam dáme... No, a to jsme mohli pak těžit a zavřem to nějak z druhé strany, to třeba zasypem nebo něco. Jo, dvířko tam dáme. Či jsem právě přemýšlel, že budem potřebovat stejně teďkom hlínu do toho, do té forčky. Jasně, jasně. Takže bych tam... Kam dáš tu forčku, sem někam, nebo? No řekni si, hele, ty jsi ženská, ty to vždycky rozvrhou ty domovy, tak... Hele, jsem takhle tu forčku a ten pong, ne, teda pong, no víš co. A si to sem všechno vejde do té jedné řady, nebo možná budeme potřebovat dvě forčky. No já vždycky dělám aspoň pět jich, ty, aby to šlo všechno rychle. No, já vím, no. Tak, tady bychom to mohli dát a tady taky vlastně na tutej zdi bude volno, tak sem taky můžeme dát. A tady můžeme mít potom v tom boxu můžeme mít věci do té forčky, to železo a takový. Počkej, tak mám dát tady vedle toho boxu rovnou z té strany takhle. No, třeba jo. Tady na ten opravený ten, tak jo. Je tam. Kaš. Tak já tam hodím, no tak je tady 8 hlíny akorát, tak já půjdu dolů nějakou nakopat, takže se vezmu lopatu. Jo. No a železo tady moc nemáme. No. Ještě nějakou tu kovadlina tady někde byla. Já nebo jsem ji nechal, ne, nechal, tady jedna je. Když tak přineseme potom zítra, tě všechno. Tady máme i větrák ze světlem. Možná, že je ten strop je takový díravý. Budeme muset asi možná vylez nahoru a udělat strop. Vidíš to? Díravý. Je! Čus, nevidím. Já jsem se koukal hlavně, co tam na tom dřevěném. Na tom stropě vlastně jsou jenom trámy, není tady strop. Jo, ty myslíš jako strop takovýhle strop. Jo, já myslel až jako střechu spíš takhle. Strop musím se udělat, aby jasný, tam byl. Tak když už jsem tady, tak já jdu kopat. Počkej, tak odkaď kam by to chtělo. Přes verandu a to nejde. Já to ještě jako... Tyhle to jaký někdo někde? To ještě oběhnu tady teda se podívat. Že zase tady někoho slyším, má ti odsaď pro změnu. Já vyrábět ty železní ty. Dveře, no asi jo, klidně se. Ne, dveře, cihly. Jo, takhle jo. Já si můžu vyrobit. Jasný, no, ať máme do foroty. Tady jsou další dva ty, jo, tady, kde se jí berete. To asi nemá být. Mě hořila hlaveň TT. Blunderbussy.
Fakt vyvezí nekouř, no, oheň, ty vole, chvílema. Kde jsi vůbec zvenku někde? Jo jo, no já ne, oni jsou zvenku, já jsem na plotě. Ale už jsou mrtví, ještě ne, jo, on je pode mnou, aha, přímo. Otevírám se, tak si tam hraj. Jo jo. Ale jsi tam s pískama. Já se z ní fakt kouří a hoří mi z ní plamen, to je cool. Ale tady nechala back, mi dala paní, no, 9 šípů, ty vole, a 4 vody. Dobrý. Co, už tady bude klid, Hergot, to vypadá, že nikoho nevidím nikde. Hele, a tam vidím ten. Potřebujeme železo, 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 železo. Kam jí fláknem? Ježiš, ty se tady zlikvidoval zatím. Hele, nás, tam tady ty máš vyrobenou, víš tak. Co? Bedroll. Postele dáme tadyhle, jsem myslela, do tuté místnosti. Tadyhle, já jsem to tady vymlátila. Už se tady rozvrhla barák, dobře. No, no tak jo, co, jasný, tak co jiného tady, víš, jo, jasně. Bo já nevím. Tam dáme skříně, pohoda. Počkej, a proč mi jde na zem? Jo, oni se ještě válí ten bordel. No. A co tady s tu s tím? To tady chceš nechat? No, já si, jo, ty myslíš tu díru? No. To bych vzal, no, tam dám frame, počkej, to rozsekáme, tak. Ups. Tak já tam dám, já ho mám. Ty už ho tam dal. A co tohle? To asi jak já, to je na dlouho, co? Ježiš, 7000. Tak to tady ne, jak zatím. No. A do toho by se mělo něco novej ten, ne? Měli to... bysme do toho... Ježiš, já nám šutu na opravu, aha. A my tady nemáme ty, ten. Počkej, tak já ji tady někde plácnu. A počkej, já tobě se sem nevejde, ne? Ale ty se nebudeš moc dál. Kaj mám dálky do prostřed. Postel? Jo, ty nevidíš vlastně. Jako postel? No. Tak počkej. Počkej, si jen takhle k té lampičce, tak? Ježiši, já jsem to nechtěla. Tak, máme to na záchod hnedka, dobrý, pohoda. Tady asi neseženu prosten, ale tak buchoj často. Počkej, já třeba už šutry opravit se sekeru, sakra. Hele, obraz, chceš ho nechat na rozbití? Je, někdo spad, jo, crawler. Ten musíme rozbít. Bez toho by to nešlo. Tady budou. Tady jich asi bude. Tady? Nikdo. Tady. Nazdar. Ježiš, tady je díra ta. Ah, au, a jsem zase dole. Kde jsi? <seš? laughs> Jsem dole. Jak se tam dostala? Propadla jsem tady, ne? Tva, dělala jsem šup a už jsem byla dole. Tak jdu zase nahoru. Tam do toho, když tam vlezeš do toho, těch dveří, tak ti propadneš. Nic, a obrazem. Hele, bodky. Už máš bodky? Boty nevím, jestli mám, ale našla jsem jeden obvaz. Tak já mám nějaký kovbojský, já mám nějaký, tak chceš ty bodky kovbojský? Kovbojko. Já nevím, jestli mám boty. Je, aha, já s tím za tebou. Podívám, ne, nemáš boty, to vidím. No tak mi jdej, no, chodím bosa. Ty máš boty? Jo. Nějaký železný je chtěl mít. No, červený. Vléknout. Počkej, tady to rozeberu. On tady syčí někdo. Máš dost... Jo, tady je děura, a jo, tyjo. Počkej. Tam jsem propadla. Se dá něco najít, já nevím. Chceš bundu? Tak si ji vem, a tě není furt zima, ne? A jo, ten nápad. No mě už tady není tady v tom baráku. Vždyť je to odemčení. Zase, jo? Aha. Ale ta. Nějaká tyčka podezřelá, vidím. Ježíši Kriste, pomoc! Je, pardon, teď jsem střílela na tebe. To je kráva. Ona mi schodila dolů, sorry. Dobrý, a já myslím, že čím umírat, a sakra, já jsem unavený, tyhle. Kde seš? Jela dolů, ne, ta paní máma. A kde jsou oni? Nevím. Tady, to je ten tlustěho.
Já bych mohl nabít. Jsi tam v pohodě. No, já jdu nahoru za tebou. Jsem tady, no. Je, zase nabít. Tady jsem, pojď za mnou tu stěchu. Je, oni kam spadou. Je, přes tu... No, spadla já, no. Židli nic nevidím. Jo, už je dole dobrý. Já jsem sem skočila a oni po mně skočili. Tak si, jak jsi zmizela, jak všichni tři na mě a co nedělal nabito tady to už. Jsem se viděl mrtvej. Ale mám tady čtyři náboje pro tebe, no a tady kladivo kamení, to ani nechci. Tady ještě a tady. A další, o, co to bylo? Jo, nějaký týpek ještě za náma. Když ses tam odstl. Ježíš, tady to... Ty ve trojkovej luk, kdyby si chtěl. A ho nechci. Klídek teta. Ty nesmím dostat žádnou ránu, tyhle. Tady ještě bačuši. Dobrý, už je mrtvá. Tak, tady to je hotový teda. Badřina. Mám z toho 109. To maso jsem dal nahoru, nebo i nesnět jsem ho. To je jedno, jak jsem sněd, když ho potřebuješ sníst. Já mám tak po půlce jídla, na půlku jídla a taky jsem úplně... No, tak jak půlku jídla. Jo, železo asi žádný nemáme, tady to se hoří. No, to nemáme, no. Nějaký nakopem zítra nebo tak. Seženem. Už dneska budu končit, už mám dost. Zda, jo, jasný, nebo... tak se... Tři a hodin. Jsme toho dneska udělali dost. OK, tak se jako rozluč s divákama a ukončíme to. To mě loučit, nevíš, jak to se stříháš, nebo to už je konec, jako? Jako... No ne, dílu jsem myslel třeba, že takhle ty tři dny akorát by mohlo být nějak. Jo, tak ahoj, no. Tak ahoj, Nany, uvidíme se v dalším díle. Čau, čau. A doufám, že se vám díl líbil, tak okomentujte, sdílejte, začněte odebírat, pokud chcete vidět naše další dobrodružství z Nany. Jak to bude pokračovat, jestli přežijeme hlad, nějaký zvíře. Tak jo, mějte se fajn, ahoj, zdraví vás Albi a Nany. Ahoj.